Nepřepínejte kanela. Dneska i děti hrajou. Nepřepínejte kanela. Dobrý den, milí diváci, já vás opět vítám u nového videa z kanálu PM PlayX. Mé jméno je Marty a dnes se opět podíváme na hru The Simpsons Hit the Run. Tak, Homer se nám tady díval, jestli nemá na podrážce nějaké hovno. Ale to je vedlejší. My se můžeme vrátit tady. Myslím, kde jsme přestali. Tak, jak jsem říkal v minulém videu, koukal jsem se, jestli je čeština, zjistil jsem, že je pouze slovenština. A myslím si, že bez slovenštiny se obejdu. Takže... Ne, že bych měl něco teda proti slovenštině. Vůbec mi to nevadí teď. Ba naopak. Ale myslím si, že... Co je? Čumíš? Myslím, že originál bude úplně bohatě stačit. Tak a teď my si máme tady rozčutávat nějaké citlosy věci, elektrické zařízení. Máme na to strašně moc času, takže kafičko, cigárko, pohodě vysvětládli. No. Tak si jsem zapomněl mluvit. Co bych vám k tomu řekl, no? Homer je takový jumper. Umí vyskočit i dvakrát. To je hodně velký challenge. A Homera teda, bych řekl, si myslím. Tak my to na chvilku vyčutáme. Myslím, že Homer je ukecaný víc asi než já, takže... Si chceš, tak si to děláš sám, ty let's play. Nevděčníku. Tak a my to máme complete, máme za sebou úspěšně strašně těžkou misi, která nám zabrala strašně dlouho. A teď se můžeme jít domů položit na gauč. Jerem, nejdřív tady trošku rozjedeme automat, protože v tom je hodně peňažků. No jo, Lenny se tady potuluje a zřejmě asi hledá auto. A nebo Karla. Nebo obojí. Nebo mu Karl odjel s autem. Tak, elektrárnu máme, teda dům máme trošku dál. Od elektrárny. Takže se tady trošku projedeme městskýma ulicema Springfieldu. Máme tady opravdu dobré billboardy. Na toalety a takové podobné věci. Tady hezké předměstské domy. To asi nebude předměstí, no... Asi bude to předměstí. No to je fuk. Hej, fukár. A máme tady... Dům, dům a dům. Tři domy. A tady máme další domy. Kuponivu, teda. Teda, všiml jsem si, že musím pochválit Flandersův dům, protože a jelikož má skoro stejný, jako máme my, jako mají Simpsonovi. Toho jsem si ani nevšiml, takže kouknu na seriál a hned to musím zčeknout. A teď jdem domů sedět na gauč. Homer rozkopal pár krabic z práce, zaslouží si odpočinek. Přece jenom je to namáhravá práce. These miniature cameras are an outrage. Spying on our women's dressing rooms, bathrooms, and locker rooms is unforgivable. I think I speak for all Springfielders when I say, where is the sexy footage? In other unexplained news, strange black vans have been appearing all over town.
Marge. That black van is spying on us. Oh, homie. You're so sexy when you're paranoid. Aka bych pravdu řekl, Marge má opravdu příšerný zvuk. Dubbing. Zvuk taky. Nebo zvuk dubbingu. Nebo jak chcete. Tak teď nám to trošku trvalo. It's crashing time. Takže už jdeme na to. Jdeme pronásledovat špionský vůz. Nasedeme do růžové kárky, která je nasledování úplně ta nejlepší, protože je to snad nejvíc nejnenápadnější auto, co jsem kdy viděl. A hlavně je to kabriolet. Ano, hraje nám tady taková Columbo muzika. Určitě taková sledovačka Cobra 11. On tady zajíždí lidi. Hlavně, že to je špion. Takový nenápadný. Jezdí jak dement. Ale je nenápadný. Já bych si ho teda nevšiml. Ano. Tak tady Freda trošku posunul. Ježiš, ježiš. Bacha, šlapko. Nevím, jestli to teda byla šlapka, ale byla tak oblečena. Tady máme další. Se asi teleportovala. No, tak kam to asi jedem? No. Proskočíme billboardem? Ne, tím jsem chtěl proskočit já. Máš to u mě, kámo. No, je zajímavý, že vždycky šlápne na plyn jenom v zatáčkách, které. Měl by to dělat obráceně, asi tam řídí nějaká neskušená žena. Ne, že bych měl teda něco proti řízení ženských, ale... No, to je jedno. Tak, sledujeme ho dál, jsme v elektrárně. Sorry, sorry kámo. Že nám tady jakýsi tosi biohazardský šmejt. Všude teče. Kvalitní Bermsova elektrárna a teď už jsme v Bermsovému hausu. No, máme hrozně peňažků. Tak taky bych to chtěl mít teda takhle doma zařízený, no, tam v silnici, abych si tam rovnou zaparkoval autem a neměl žádný starosti. My neck! Oh, Mr. Burns! No, dobře. My si máme hotovou, teda to je pořádně pekelná brána. Myslím, že ten řetěz je větší než já, ale... Ano, tady máme dafíky. Máme jich tam dost. Nasedneme do auta. A teď jdeme do jakého cosi. Cosi nevím. Ale tady máme závod. Takže se stavíme na závod. Dáme si pořádný battle. Need for Speed. Need for Speed Simpsons. A závodíme... No, závodíme na prvním místě. Máme Bardase se svým raketovým automobilem pro 12-leté. Na třetím, na druhém místě máme ředitele Skinnera, pokud dobře vidím, s jeho hnusnou kárkou. A na třetím, teď už na čtvrtém místě máme Oťase se svým školním autobusem. Tak. Ano, a tohle mi připomíná scénku z Rychle a zbesile, jízda okolo sudu, tam a zpátky. Totálně se do toho musíte vžít. Je to závod na život a na smrt. Každá vteřina tady rozhoduje. Drifty jsou povedené. Takové Tokyo drifty. Springtail drifty. Taková pohodová muzička. Simpsonovská. Jak jinak. Ano, Barťa s námi je v patách. O to je to moc nejde. Barťa se je nejlepší řidič, ale já se nenechám předet o svýho synáčka. Protože a jelikož... Jsem co? Co? No!
To taky nevím. A na pohádě kluku. Takže vypadá to jako kdyby si s náma kufr povídal. Asi se mu něco nelíbí. Blá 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 blá. Určitě něco takového čeká. Teda mě by se taky nelíbilo, to auto jsem trošku roztřískal, nevadí, hned to opravíme. Někde kde najdeme nějaký klíč. A jsme tam. One place! A máme tady Petty a Šelmu. Tří závodů. Tak Homer vyskočil. A tak se koukneme, s kým jsme to závodili. A tak to nebyl Skinner, byl to nějaký jakýsi mamlas, který ani nemá v obličej. Nebo má to mít nedodělaný a točí se mu tady auto na místě. Nevadí. Rozkopeme baskolu, vezmeme si žetonky a frčíme pro svou káru. Která je zaparkovaná mimochodem na silnici. Ano, promiň. Opravíme a jedeme do... Furt nevím, co to je. Grocery. Nebo jak se to čte. Tady máme extrémní jump přes Labe Springfieldskou. Aaaa, si promluvit máš. Jak jinak? Dětmama se asi nebavím. Dobře. A jdeme ničit. Ajaj. Máme za volantem Marge Simpsonovou. S nějakým teda extrémním jeepem. Už vím, co tady máme dělat. Nejdeme ničit, jdeme krát z bedínky. No, super. Hele, kámo, já bych to potřeboval udělat ještě dneska. Takže řídí jako člověk. No, karka má teda pěkný zvuk. Protože to je Jeep. A americká klasika. Jak vidíte, zásoby furt neubejvají. Máme jich dost. Víš, nevím, co přesně to ještě je. Ale chybí nám ještě tři věci. Teď dva věci. Dámy a páni, já se omlouvám, že slyšíte Facebook. Měl jsem si ho vypnout, nevím, proč jsem to neudělal. Chybí nám jedna věc. No, teda už v předešlém videu Wolfensteina se omlouvám, že jste slyšeli Facebook, by se to nemělo stát. Já se za to opravdu omlouvám. Tak co je, chybí nám poslední věc a tady do něj žduchám jak blb. A on už to vytratil, aha, vůbec jsem si toho nevšiml. No jo. To je tak, když Czech mluví a hraje něco. Zas taková sranda to není. Ale mě to pro vás baví dělat. Protože je to docela zábava. Aspoň se člověk nenudí. A baví lidi. No tak teda kde to vytratil sakra? What? No takovou dobu ho snad ani nesleduju. Aha, co to bylo za film? No nevadí. Řídíme domů. Klid Homere. Nevěříš své drifterské ženušce? Řídíme jak drak. Teda, Marge řídí jak drak. Já s tím přece nemám nic společného.
On tady pouze funguje jako komentátor. Lidek. Teď to pořádně rozhulíme. A teď drift. Sice přes lidi, ale vůbec nevadí. Oni se potom ještě zvednou. A lidi je furt dost. Would play more video games about sharing. Bart, you know I abhor crazy plans. Now if you'll excuse me, I have to go spy on my boss. We're number one. Tak máme misi splněnou a u týhle mise to skončíme. Určitě čekejte další part. Určitě ho čekejte brzo a tímto se s vámi loučím a chtěl bych vám teda ještě poděkovat za palce, za odběry a za klidnutí a určitě v tom pokračujte. Já budu též. Takže naschledanou.